čili. Ahoj! Mary, on nás natočí! Jak se Aina Kuba, Koko a já? Tak jak se Eva Kuba? Jo. Buď to mě budete fotit, nebo natáčet. Vyberte si. Kubata. Počkej, tam musím být naše tři cesty. Kde je tu tma? I don't know who they're gonna be. I'm excited to see. Co? Já se natáčet nechci. Já chci. Pokud je?